den. Jmenuji se Petr Bajza. To jsem já. Ale teď jsem o hodně větší, protože chodím do 4. třídy. A to jsou naši s bráchou Láďou, jenž se učí na příručího v Teplicích. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeněk, Kemlink Eda a Pepek Zilvar z Chudobince. My hoši, co spolu chodíme, prožíváme všelijaká dobrodružství. Tak víte co? Pojďte s námi. A ten dort je můj. Ty jo. Tak moje jsou ty věnečky. A ty kremrole taky. Ne, ty věnečky jsou moje. A ty bombony taky. Ne, to ne. Tak moje jsou tamhle ty zákusky s tou šlehačkou. Ale ty jsou moje. Ne, ne, ty už jsem si zabral včera. Ale nezabral, já jsem u toho nebyl. A tamhle ty jsou taky moje. Je. Yeah. A já mám ty kmový hady. Co si klidně ne. Taky že nechám. Brý ráno, strejdo. Vlasti zdar, šéfiku. Nebyl by malej bakšíš, že bych chtěl z rána počinek. A co takhle něco dělat, co? Že vám není hamba, občane. Já jsem válečnej invalid. Bereš rentu, nemáš jí pro chlasta. No? A pozdravit nic? Válen pajštus! Až na věky! No to. A to je prosím dnešní mládež. Opora vlasti. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar, nazdar. Zloději, zloději, vedle v noci chodějí. Všechno vidím, všechno slyším. Jakube, svez nás. Že nám uděláte zase draka. Ale já na vás nemám myšlení. Prosím vás. Dejte mi svátek. Tak jako loni. Pánové, to je Lenzušo. Už máš to lepidlo. Ta náušnice vám sekne. To je proti uhranutí. A pomáhá to? No, bať. Za
zatrachtilá práce. Sakulenta! Ne, Jakube, ne! Zorda! Rosita! Madonna mia! Čeledín Jakub od bejvalů je nemluva. Za to však rozumí koňské řeči. A koně si před ním musí dávat pozor, aby se neprozradili, co si o něm šeptají. Že mají pána, kterého když vezme rapl, tak neví, co provádí. No což, my hoši si postavíme nového draka sami. Prvostříhu. Jseš kanon, Edo? To jo. Nazdár, kluci! Dobrý den. Až na sto! Pane Bajza! Sorovka! Dobrý den. Dobrý den. Tak co? Tak co? Odpoledne u kapličky. Mám toho dneska ještě moc. Tak u šutru. Tak jo. Celý pan Fajst, že jo? Spíš jako když ty trůníš na nočníku. Cože? To odvoláš, rampepur do rampepur dělat. Neodvolá, odvolej to. Pustě! Nemáš šanci, jak je stejně chytí. Pustě! Pomoc! Jedno! Kde chytíš? Pozor! Jedno! Pomoc! Jedno! To je porad. Milost paní, ať mě nechá. Teď vám nic nedělá. Jo, nic Peťulko, pojď na oběd, pojď. My to máme rozdělanýho draka. Tak to doděláte potom. Vždyť si půjdu taky na oběd, že? Pojď. Očekáno, bohem. Nech toho, nech toho. Promiňte. Kristýno, kdy vy dostanete rozum? A to už máte Šamstra namluvenýho. A kdo by si vzal takový třešti prdlo, jako jste vy? Já nechápu, co na něm má, že za ním furt dolejzá. Proč je na mě protivná? Tak, je to rovná stovka, šéfe. Já. A co ten váš Harley? Co? Co je s ním? Nic. Já jenom, že je věčná škoda, že nejezdí. Je takovej nevyužitej, opuštěnej. Pane, jo. Vlastně je vám na nic, že jo? Tatí, máš jít k obědu? Já, že bych měl možná zájem. A kdo říká, že prodávám? Představ si, že si řekl náš motocykl. Štrébr takovej. To není tak špatný nápad. Rozhodně má víc fištronu než ty. Prosím? Kristýno, nevidíte, že nemám chuť? No, na co máš tedy chuť? Na vokurku. Máčenou. Ke krubičnou kaši? Tak já vám skočím do kvelbu. No, spaní. Mám snad nohy, ne? Mňam. Je sametová. Pane Bajza. No, povedla se. Mňam. Jen zkus. Je sametová. Zkus a hlava ti uletí. Plácnu. Nemám tě ráda. Přišlo tě do komando. Kam šel? Pekinko!
šel jsi asi pro draka. On to dojí. To je z Hradce. Z živnobanky. Nedostraní to. Nic to netrhá, neboj se. Tak co pak nám asi... Pak nám... No. Že prej litujou. Nazdar. Nazdar. Už víc vám a pouštět draka, Péťo. Ale, no tak Lízo. Já nevím. Holky neberem. Ale já jsem lepila. Lepit může každý. My se vám do panenek taky nederem. Jasně. Nemám pravdu, pánové. Nemáš? No. Tondo. A hele. Jo, slanu mazličky. Ty si obchodní má kvíňačku. Vezme mi, pánové? No, já jsem pro. Takže můžu? No tak jo. A můžu sebou vzít také kamarádky? Ne. Tondo. Tak jo. Víc mandliček nemáš. To se uvidí. A pospěš si. To je fakt. Holky můžou být občas i užiteční. To teda nevím. Kam zase letěla? No kam asi? Na rande. Jo? Jo. Kdyby ses radši staral o svý. Chtěla bych vědět, z čeho ji příští měsíc zaplatíš. Ale maminko, neboj se. Bojím, Vendelíne. I kdybych měl přestat kouřit. Tak. Kdybys radši prodal ten vehikl. No to dcera. No kolikže ti za ní nabít ten její amant? Co? Kolik. 10 tanců. Jo. Tisícovku hned a zbytek na splátky. No, na to, že to nejezdí. To je dobrý obchod, že? No, je. Ty seš tak šikovnej, Vendel. No, nejezdí, no, ale... To má čas, maminko, to... Jaký čas? Čas. Jinak to uděláme. Zajedu do Prahy a to by v tom byl čert, abych z banky něco nevymámil. Kampa! Pánové! Pánové! Slepej! Co takhle něco k zobu? By nebylo. Hele! Chleba, jo. Ten mě nadejma. Buch ty vole! Povidlo jí! Buchtičky, jo. No tak to je něco jiného. Tak to máme v rychtyku. Protože hladový voják, mrtvej voják, levá arma. Motravé hory, hájů zpěců zbory, rozkošné roviny, města dětiny. Spanilá si vlasti máme, srdce ti plápola, sláva tobě, vlasti milená. Bych rád věděl, kdo jí s těma mandličkama navet. To myslíš, že já jo? A to jsi na velkém omylu. Srable, jsi do ní zamilovaný. Lžeš, já se ženit nebudu. Já zůstanu vdovec. Co mě mě strká? Šeně Kýrsák je velice pobožný a v neděli a ve svátek by se nepral ani za nic. On má strach, že by ho čerti v pekle šťouchali vidlemi a to on by tuze nerad. Pročiž ve sváteční dny kuje pomstu a ve všední dny se pere. Dnes je všední den. Nechte se! Nebo vám dám pár facek!
Počkej, až budu po svatý zpovědi. Habru vanda planda, že ti není hamba. To se řekne rampepur do rampepur dňácká. Tato dýmka se v indiánském nářečí nazývá kalumet. Kouříme bramborovou nať a pan učitel se to nesmí dozvědět, jelikož praví, že kouření je neblahý zvyk, který podkopává zdraví a sklátí nás předčasně do hrobu. Cikánko má, srdéčko by láska má, nespoutala, jiného teď vábí. Černé oči tvé, které se mi zdály být tak upřímné. Helene, sežer to všechno. Nech tam taky něco pro druhý, ty. Neboj. A houslíte sklivý, ozve se hlas. Vzpomeň si, cikánko, že měl jsem tě rád. Tu lásku ti nikdo víc nemůže dát. Jo, Svobodová, to dělá nezvyk. Indiánky hulej, cikánky hulej. A nic to s nima nedělá. Příště s náma musíš zas, že jo, Peťare? Jo, a nezapomeň na ty prýma mandličky. Pepič? Máš to pichlý. Hergot. Sakra. No jo, no. Hele, kluci, počkejte mi tady u toho, jo? No, tak jo. Ferenc, vidíš to, co já? Nazdárek. Ahoj. Nazdár. Ahoj, ahoj. Serus, pánové. A hele, oťásek, ocásek. Jak jsi nás vyšpehoval? Ten drak je větaž z náměstí. Nepamáš ani lička policajta. Je nadovolený. Víš, kde je Francie? Asi daleko, ne? Tak tam až je. Tondo, půjč mi ho. Dej mi ho. Nech to. Uč mi ho. No, padá to. A je to. Vidíš, co děláš? Nezvi na mě. Ty jsi šale vosel, až po tobě vem bude. Dej mi to. Je. Nezblesť mě ty buchty. Budem čekat ještě do svého dne. Ježíši Kriste, Maria, Pana. Vy jste to zase zašmodechali. A.
ale v blbej for. Holky! Holky, podívejte, co tam bylo! Tuš! Jau! Co to bolí? Kdo se tě o to prosil? Rampe purdu, rampe purďácka. Starej se o toho svýho sodovku. Řekla jsem dom. Mě nemáš to poručovat. Jsi do něj zamilovaná. Blbýho havrováka. Pánové, to byla zrušu, co? Vítej okolo. Jinde je tady. A kde je? Viděl jsi ho? Ne. Neviděl. Opravdu ne. Jendo? Vylez! S kým tam je? Vylez ty prvíte! Ukaž se! Vždyť tam nikdo není. Ne? Tak se pořádně koukni. Mademoiselle, už je moc hodin. Jdu domů. Co? Mademoiselle. Přestaň. To odfrčo. Ale nikomu ani muky. Servus, pánové. Jsi tam nechal. Kde jsi našel? To já. Jsi připadám jak na Ježíška. Ne. Jednu nechám starý vojna. Ten bude čubrně. Všem přepadený pokladník. Tak co, pánové, půjdem? Odsud zvukový týdeník. Přinášíme vám nejnovější a nejzajímavější události z celého světa ve zvuku i v obraze. Náš pan prezident osvoboditel se i nadále těší výbornému zdraví. O čem svědčí tato výjížďka, při níž Tomáš Garrigue Masaryk čerpá nových sil u své odpovědné práci pro národ. Do indické Kalkuty zavítal Lord Covington. S tamní Maharajou jednali o programu občanské neposlušnosti nastoleném Mahatma Gandhi. Ve sportu.
návrhu Le Mans se jel slavný závod. Znamenitě jedoucí stroj Žiromů v 11. kole odrazil nástup vynikajícího Velsy. Ty nemáš na lístek? Chceš na to? Šš, já ti ho koupím. Kdo se tě o to pusí? Rampe por do rampe por děcka. To je francouzské město Nice, kde se odehrává tradiční závod ve válení sudů. My hoši, co spolu chodíme, obvykle navštěvujeme biják zdarma. Všichni na jediný lístek. Takové chodění vynalezl Zilvar z Chudobince, jelikož jeho tatínek by mu korunu stejnak nikdy nedal. To jeden z nás zaplatí vstupné a když v sále zasnou, odlígruje okno na verandě. Vždyť já tu korunu přece měl. Jenže tentokrát to kikslo, jelikož na Édu Kemlinka není spoleh. Tak to je v kélo, pánové. A já jsem se tolik těšil. Já taky. Tak se zkus pomodlit, Čliško. Dobrý večer. Máme Pajštus. Ahoj, vy nejdete na bio? Utíkej, a ti to nevykoukaj. Evi, počkej. Moment, pánové. Dej mi kajbly a zažiješ dobrodružství. Mnohem lepší než biografu. Chceš? Tak jo. Na. Tondo, máš jí na starost. Potom půjde s náma. Ježiši, ženská. Chovat se mravně, nejseš na pastvě. Toto je kinematograf. Peťo, tady jsem. Ahoj. Oto, chovej se společensky. Nebo... Já nebulím. Přepadení teprve začne. Pojď. Kam? Kam? Uvidíš.
Pojď. Poběž. Ať to stihnem. No? Tudy? Hm? Je. Pozor, někdo jde. Dělej. Jdi napřed. Na. No polez, polez. Cílej ty blbečku. Ježišmarja, dít tam má milion. Kdo je? Dukavá tě blbe. Já si do něj ohlavo. Stávej, jdem pak v ruce. Co je? Za co? Jau, co je? Tu bolí. To je dobře. Nímeš na tebe, nic jiného neplatí. No ty taky, stávej. No ty víš dobře proč, stávej. Pojď, pojď, pojď. To jsou oni, černí pasažéři. Jeden, dva, tři, čtyři. Ani jeden z nich nezaplatil. Au. A tady je pátý. Neoprávněné vniknutí oknem. Vždyť jste mě sem sám vtáhl, pane Letovský. Co to meleš? Já jsem sem vůbec nechtěl. Jak nechtěl? A bez vás bych sem vůbec nevylezl. Nepovídej. Hýbaj, hýbaj, ať už jste venku. Jdem. Tak mě nechte, ne. Já jsem byl jenom u okna. Jo, u okna. To se musím podat, mám ještě na parchanta mám. Pozor. Ty parchanty si nechte. My vám taky nenadáváme. Slyšel jste to? Ano. A dobře si to zapamatujte. Ještě jedno. Tak to dáme advokátovi. Co si to dovolíš? Tady pan Letovský. Je náš svědek. Úřední osoba. Je. Tohle? Ruce vzhůru! Nebo střelím? Já ti dám střelím. Jedeš! Je to možný? To je dneska mládež. Jo, kdybys do toho nezatahoval ženskou, tak jsme to mohli vidět dokonce. Řekni to ještě jednou. Klidně, vole. Vole si říkej svý babičce. Evi, vykašli se na něj. Dobrou noc. Pane, uctivost, pánové. Pane pokladníku, s dovolením v tom filmu. Pane Fajs, prosím vás, mohl byste nám říci, strefili lupiči toho pokladníka? Co to? Vás nikdy v záloži nepřepadli? Chovej se slušně, Enciáne. Tak já bych vás trefil. No prosím. Mladí jsou dneska sami luxus, biografi a kázeň žádná. Svatá pravda, samý luxus a kázeň žádná. Za trest to napíšete stokrát a dáte doma podepsat rodičům, aby věděli, jaké vychovali vejlupky. Thank you.
Bajzo, bajzo, zamysli se nad sebou. Ale to jsem právě dělal, pane učiteli. Opravdu? Ano. Tak piš. Piš, piš. Kvůli pitomýmu Fajstovi. Pojď sem. Pomoz mi. Hulváti! Kriminálníci! Klazani! To je parádní hřích, Peťare. Z takovýho jsem se ještě nikdy nespovídal. Z jakýho? Pan farář bude čubrnět. Právě jsem totiž sesmelnil. Jo? No. Pane Fajste, no, tohle teda, no. To já bych přece sám nikdy neměl. Ale, cože? Nazdar. Copak? Rozbil? Ty nevíš, kolik je hodin? Myslíš, když jel tatínek do Prahy, že si můžeš trajdat, kde chceš? Počkej, až se vrátí, ten si to s tebou vyřídí. Darebák po školách, darebák po školách. Habrovácká nevěsta má trenýrky od těsta. Habrovácká nevěsta má trenýrky. Ty vodice, palice, ta jí svrbí nejvíce. Co dáš? Pomsta bude sladká. Jezus, kute. Čekáš něco? Thank you.
Serám pepurdo. Ano, mlos paní. Kristýno, máte telegram z domova. Jezus, kote. Maminka byla operovaná. Mám přijet. Ježíšmarja. Paní, ona umírá. Kristýno, prosím vás, netrojčete mi tady. Sedněte si. Víte co, běžte se nahoru zbalit a zůstaňte u vás doma, jak dlouho budete potřebovat. Přece vás tady nemůžu nechat samotnou. Když sebou hodíte, stihnete ještě půl sedmou. Kriste, pane. Co se to na nás valí? Stalo. Myš tam je! Tam v tom kufru je myš! Myš tam je! No tak se uklidněte, Kristýno. Musela se tam dostat náhodou. Neměla jste tam něco sladkého? Dali tam Petra na schvál! Já jdu domů. Hlavně, že se vám nic nestalo. Až ho chytím, tak ho roztrhnu. Peťulko! Peťulko, něco pro tebe mám! Tento slízne. Peťo! Peťo!
Edo! Edo! Vítám vás, mademoiselle. Oh, bonsoir, François. Comment ça va? Cože? Oh. Dovolíte, ukažte, já to vemu. Jak bylo ve Francii? Oh. Aha. Ne. No a co počasí? Počasí? Jo, počasí. Oh, bon, bon, est-ce que? Patrně. Kristýno. Ne. Prostě ne. Na takový procento si z banky vypůjčit nemůžu. To by byla sebevražda. Jo? Takhle nemít na tomhle baráku žádnou hypotéku. Aby bylo na co si vypůjčit. No, nevím. Nevím, co bude po novém roce. Až přijde daňový výměr. Nevím. Máš večeři. Večeři. Já vím. Pane Bože, jsem zločinec. Neboť jsem hrozně zřešil, jelikož jsem byl velice zlomyslný a tím jsem způsobil neštěstí s myší a taky, že by voda byl ve stodole s kufrmankou. Ale to nemohlo být, protože ona byla tou dobou ve Francii. Snažně tě prosím, udělej zázrak, aby se k nám Kristýna zase vrátila. Neboť nejsem takový lotr, za kterého nemají. Co ty tady?
sakulente. Abych tě tu nezámk. Ty nevíš, kdy se chodí domů? Kde jsi lajdal? No, já jsem byl... Pojď sem. Jsem tady. Řekl jsem, pojď sem. No pojď. Pojď, pojď. Čí pak je tohle práce? Nevím. Kocoura. A ten ji strčil Kristýně do kufru. Nebo jsem to byl já? Nebo to naposled byla maminka? Ne. Celou větou. Nikoliv věk, maminka to naposled nebyla. Naposled si ta myš vlezla do kufru sama? A tam chcípla, co? Peťo, lhát je veliký hřích. Víš, co říkal pan prezident Masaryk? Tatínku, já už budu hodnej. Maminko. Tatínku. Prezident řekl, že pravda vždy zvítězí a lež má krátké nohy. Já bych si to pamatoval, to řekl Tomáš Garrigue Masaryk. Co je tohle? Nemám se posmívat starým lidem. Co to je? To se má podepsat. Ono se to má podepsat. Nemám se posmívat starým lidem, se má podepsat. Já se myslím, podepíšu na tobě, Lotře! Tady to máš, tady to máš. Dělá si šprťou chlata ze starých lidí. A zítra si bude dělat srandu ze mě. A nakonec nás bude třískat násadou. A žrát budeme z dřevěný mísy. Jak je to v té Nerudové básni. Synáček už nám ji vyřezává. Dřevo si nakrad v panském lese. Hlas vyhři se podoba. To je ta tvoje výchova. Pojď, polednice, pojď. Vem si ho. Zvrhlíka. Stěpej spát. Ať tě nevidím. Pojď, Pečulko, pojď. Si. No, pojď, neboj se, Pročku, pojď. Tak no, podívej, kdy tak někdo je klidné. Ne, tohle já nemám zapotřebí. Jsi takovej nebejval. Já vím. To je z toho, že jsi v Praze neuspěl, že? Když já jsem chtěl vždycky pro vás jen to nejlepší, maminko. Teď jsem vyřízenej. Bože, slibuji ti, že od zítřka se dám na mravnou cestu, na moutě kutě,
i kdybych měl skončit jako ten svatý Jan ve voleji. Jen aby tatí nebyl vyřízený, jakož i aby mu nerupaly nervy a aby se Kristýna vrátila a odpustila mi.